Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Dneska pro vás mám opravdu specialitku. Podíváme se a řekneme si vše, co je potřebné vědět o nově příchozím devítkovém francouzském prémiovém středním tanku AMX prvním prototypovi. Řekneme si, čím je tento stroj dobrý, jaké jsou jeho výhody a nevýhody a podíváme se na několik replayů, aby jsme demonstrovali, jak se tento stroj v reálu hraje. Tak, jak jsem zmiňoval, je to devítkový francouzský prémiový střední tank, který se dá získat od 13. který se dal získat, pokud se na video díváte, když už tento event není aktuální, od 13. 4. 2018 po dobu, po dobu přesně pokud se nepletu 15 dní a dá se získat z beden. Nevím, zda je toto úplně nejlepší způsob, jak získat prémiové stroje, protože je hrozně velký risk, že i když investujete hrozně moc, že vám nic nepadne. Každopádně máte možnost si koupit jednu, pět, deset a dvacet bedniček, které obsahují mimo tohoto stroje jeho šance na drop je bohužel pouze 4%. Dal také 100 až 1000 zlatáků, 20 000 až milion kreditů, 15 až 20 e, tokenů na 24hodin premium účtu a 5 vzácných neboli fialových boostrů. E, ceny jsou vlastně u těch 20, se dostáváme k nějakým 105 dolarům nebo 105 eurům, což je hodně, ale zase tam už je ta šance docela vysoká, takže je to pouze na vás zdali budete ochotni investovat tolik peněz. No tolik. Je to docela hodně do hry. Každopádně pokud vám tento stroj padne, získáte takovýto krásný, krásný tank, který je ve zkratce kombinace T54, co se týče děla, petna desítkovýho, co se týče věže, deprese a děla a pohyblivosti Leoparda PTA. Hned se na to podíváme. Dělo má tento stroj 100 mm SA47. Pokud se nepletu, tak je to totožné dělo SA47, které má i devítkový betčet. Ano, a který má i pade 120, pardon, pade 120, vidíte, tak je SA47. Takže je to dělo, který vlastně už máte na, na více tancích. Oproti vlastně PC verzi tohoto tanku, tak tento stroj přišel do hry jakby ve stokové konfiguraci, se stokovou věží a s tou v PC verzi stokovou 100 mm zbraní. Nicméně v Blitzu, v tom stavu, v jakým vyšel, tak je tento stroj velmi, velmi, velmi výkonný. To dělo má rate of fire nebo rychlost střelby 9,02 run za minutu, to znamená, že váš čas nebo že váš čas nabíjení je 6,7 sekundy, a poškození za minutu necelých 2800. Je to, proto jsem zmínila, že to dílo je podobné z T54. T54 má větší DPM, -ko, ale má podobné chování děla a tu alfu. Alfa je pak 310, 260 na prémiové APC munici a 350 na hečkové munici. Co se týče penetrace, 130, pardon, 232 mm na APčkách a 263 na APCRkách. Není, nejsou to ani nejsou nějak úplně řekněme uchvatné hodnoty, ale když se podíváme třeba na devítkového petna, který má podobnou penetraci, tak který má menší. Má sice o 2mm více na APCRku, ale tím, že máte 232 na AP vám dovolí proti většině devítkám a 100% proti osmičkám a i proti spoustě desítkám vůbec negoldit. což je velké plus. Disperze, já tam mám 0,293 m na 100 m a to z toho důvodu, že zde mám uh, drážkové dělo, protože já se si stroj vybavil za zlatáky, za, za, zlatíky, za tisíce zlatáků, protože uh, jsem chtěl mít od něj co nejlepší výsledky hnedka od začátku. A čas je 3,6 sekundy. Přemýšlím, že si sem dám uh, i stabilizátor. Protože uh, spolu právě s vylepšeným pohonem dělá stabilizátorem. Pak zaměřujete 3,3 sekundy. A to je jedna z možná nevýhod tohoto děla, že to dělo trošičku zaměřuje trošku pomalej. A um, asi to nelítá úplně vždycky tam, kam byste chtěli. Ale každopádně nemůžeme od toho stroje chtít všechno. Když už jsme udělali, stroj má 10 stupňů deprese. To znamená, takhle sklopíte dolů. Potom uvidíte v replayích. Sklopíte hodně dolů. A to byste nevěřili, jak strašně to pak zjednodušuje zápasy přes různé kopečky a podobné ptákoviny. Stroj má v základu, hned se podívám, kolik má v základu, já tam mám teda samozřejmě už vybavení na HP, stroj má v základu 1650 životů, s, vy, s vybavením na HP, pak 1750. Pancíř není a nicméně nic, nic skvělého. Zepředu na korbě 80 mm z boku a ze zadu 30mm, takže boky a záda jsou penetrovatelný hečkama, tady právě se nám s, nám skýtá ta podobnost s Leopardem PTA který je taky papírový, ale dokáže ocinkat. to, že dokáže ocinkat zmenuju převážně vrchní plát, který když když používáte depresy tak dokáže vel, velmi slušně cinkat, protože ten úhel tam je tak velký že to je autobound ve většině případů a co se týče věže tam jsou taky velmi zajímavé hodnoty, minimálně ze předu. 150 ze předu na věži, dále máme 80 z boku a 40 zezadu. zadu. Ee, vidíte, že nemáte takřka žádnou kopulku, ta kopulka je hrozně malinká a je hrozný problém jí trefit. To znamená, že pokud jste fakt v Haldanu, používáte 10 stupňů deprese, tak ta věž dokáže ho opravdu odrážet a já se pokud se nepletu, tak buď teďka v replayích, nebo potom v replay který vyjde do pár dnů, kde budou fakt pěkný ace a high damage bitvy. Uvidíte, jak ten stroj dokáže ocinkat. Tak stroj má v základu 260 metrů dohled, to znamená, že s oběma žrádlama a s optikou se dostanou na krásných 302 metrů dohledu, což je vážně úplně parádní. Pohyblivost je na tom stroji taky velmi slušně, 60 km maximálka, velmi rychle se otáčí, tak 70 stupňů za sekundu od otáčení korby, věž malinko pomalejší, 48,5 stupňů, ale uh, pokud se nepletu, tak taky uvidíte v replayích, není vůbec problém si utočit stroj, hevinu, uh, není problém si utočit metko, uh, je to fakt super. Ta pohyblivost je strašně super. Engine power, nebo výkon motoru, já tam mám 816,5 koně. A to z toho důvodu, že tam vozím velký benzín, který přidává 71 koní a pak ten akcelerátor motor, který přidává 35,5. Každopádně uh, s to hodnotami, s těmito hodnotami, vlastně, když si vezmeme podíl výkonu motoru a hmotnosti, tak nám vlastně vyplivne hodnota nějakých 25. To znamená, že máte 25 koní na tonu. A to znamená, že ten stroj je fakt velmi pohyblivý. Odpor terénu není vůbec nějak špatný a ten stroj si fakt frčí. A nepostíval jsem vůbec žádný problém. Další jednou z věcí tohoto díla je, že ačkoliv to 100 mm dělo, má strašně velký modul damage, nebo aspoň co mi přišlo. To znamená, že uh, hodně poškozujete moduly. Není vůbec výjimečný, že díky tomuto uh, jsem schopný zapálit dva tanky ve hře. Už se mi povedlo amoreknout Jách panstra, S10. Podařilo se mi amoreknout mouze. A ono to je tohle je jedna ze statistik, které jsou pouze jako pocitové. Ale opravdu vám můžu s klidným svědomím říct, že tento stroj má vysoký modul damage. Jste schopen třeba na jednu ránu treknout e stovku. což třeba 5.4, která má taky 100 mm dělo, prostě nedokáže. A je to hrozně super na tom stroji. A pokud se neplatou, tak by to bylo všechno, co se týče těchto statistik. Um, možná si ještě na něco spojeno během replayu a budu vám to prezentovat. Každopádně koukneme teďka na vybavení. Takže nabiják, abych rychleji nabíjel. Vylepšené moduly, protože tento stroj dostává sem do spodního plátu, tam má palivovou nádrž, takže tam uh, je schopen hořet, což je velmi nepříjemné. Takže proto optika samozřejmě, abych, daj, abych viděl dál. Engine akcelerátor, abych byl pohyblivější, HP, abych jich měl víc a pancíř tam je úplně irrelevantní. Asi uh, teda si půjdu pro, pro oba, pro oba kousky vybavení na chování děla, abych rychleji zaměřoval. Pak dále toolbox, abych rychle opravoval moduly a nyní se mi tady ještě zkoumá ten poslední devátý slot, kam se dám pak ty high-end aby abyste měli déle adrenalin, ono se to vyplatí, stíhnete dát o ránu, o minimálně ránu navíc, což je super. 50 kus komunice, já to vozím 30-17-3, protože přece jen ty e-stovky, S e stovku probijete pouze na vanu a pouze goldem, a ty góly jsou prostě potřebný. Heček má málo, protože mají sice má 50 mm penetrace, ale pouze 350 alfu, takže to je přesně další důvod. Stroj, je jakož ještě tady, když jsme u vlastně střílení goldů, tak on to není vlastně čistokrevný premiák, je to spoust s kamp v Panzerem 70, zatím pouhý dva devítkový premiáky, Uh, můžu vám teda říct, že uh, začátkem měsíce května bude v bednách další tank devítkový, prémiový, ale víc vám k tomu neřeknu, hezky si počkejte. A uh, oni to jsou vlastně normální devítky, ale obohacený, Ale ten koeficient výdělku tam je značně zvýšený. Například s tímto streamem jsem se za 4600 damage vydělal nějakých 140 000 kreditů uh, vlastně hrubého, bez, bez jakýchkoliv oprav a utrat. Tady ten stroj dokáže i vydělat docela slušně, za 40 bitev, který s ním mám, e, nicméně ty staty tam jsou špatný, pořád se s ním učím a je těžký na hraní, fakt je těžký na hraní, tak jsem s ním vydělal přes milionek, milione, milionek a půl, milion a půl, něco takového. takže určitě super. Každopádně vrátíme se k vybavení, e, e, mám tady samozřejmě obě žrádla, e, tu paštiku a horké kafe, abych zlepšil aspekty stroje ještě o 13% a vylepšený uh, ten benzín, abych byl trošku pohyblivější a měl výkonnější motor Konzumé byly obě opravy a adrenalin a no pak mám tam národnostní kamufláže, s tím, že ta klanová tam vypadá hrozně luxusně Tak jo, um, já teďka vám budu prezentovat, pokud to nepletu, dvě nebo tři bitvy, tři bitvy, které si myslím, že stojí za to a na konci si dáme jednu naši komentovanou bitvu. Nebudu to dál zdržovat a jdeme na to. je první bitva, nacházíme se na mapě přístav lodi Yamato nebo Yamato's Harbor nebo Yamato Harbor bez toho vlastně přivlastněho leska. Protože, prosím, než si přeprostě se jistý. A um, krásný, krásný matchmaking. Takhle přesně, pokud máte tenhle matchmaking, tak se schopni do hru vyhrát úplně sami. Samozřejmě trošku s nadsázkou. Pardon, mě skolila nějaká jehrní ebola, Uh, to bylo velmi čekané. omlouvám se vám za e rape Každopádně být v osmičkách je vážně brutální. Vidíte, že jsem sám na tomto flanku, um, to protože jsem doufal, že mají hodně hevin a pojedou vlastně k té, k té lodi, což se taky stalo. Hnedka jsem si spotnul Pershinga a dal jsem mu ránu, a to není vůbec žádný problém. Tam mi právě Davidkovi který jsem si mimochodem ve slách koupil, takže, takže to bude super, můžete mě s ním potkávat krásná rána v Pershingovi. To dělo fakt dokáže se někdy chovat tak strašně božsky. No a tady využití 10 stupňů na stupňů bohužel. Hm. Já jsem si mohl klidně píknout trošku sebevědomě, i ona by mě určitě neprobila ta T49 do věže. Tady jsem si treknul, co vám. Ona vyjíždí, cinká do mě hýta a já do ní stíhám ještě jednu ránu. Opravuju se, což jsem asi nemusel. A přes depresi opět tady už se ho vypnu, vypívá do něj poslední rána, on nestihne přebít a, a já si ho zabiju. Takže, první kill bez problému, dneska jsem se nastřílel nějakých 15% damage spolu s tou ránou do toho pershinga. No a nyní budu trošku už agresivnější na ty heviny. Flagonuje dozad zma, zmatuje a, a bude to super. Rána do STčka. Um, čas nabíjení mi dovoluje takřka konstantně střílet, dává mu detrek, dává mu damage, takže to je super kombinace, dát detrek s damagem, Tady se nechám trefit, nemá se nic dělat. A vidíte, že mi trefil do spodního plátu a že mi poškodil palivovku. To je to, o čem jsem mluvil, že vlastně ve vaně dole, ve spodním plátě je palivovka a tam velmi často ten stroj má tendence dostávat munici. Tady jsem to jolnul mezi je 5 je 3 a díky té ale výborné pohyblivosti a obratnosti se mi podařilo z této, z této situace vybruslit bez ztráty HP. A HP ztratím až teď, kde mě trefí je strojka zapálí mě, protože jsem měl poškoznou palivovku a mi střelil právě znova do vany a zapálil mě. Mám zaplý adrenalin, to, což se rovná teda 5,5 sekundový reload. No a je strojka jede, dává mu ránu, on mě netrefuje a ačkoliv se to asi nezdálo, ta, a ta bitva byla relativně krátká, jakože byla, tak se mi podařilo, tady se mi ještě podaří zabít tu je strojku, tak se mi podařilo v této bitvě nastřílet docela slušný damage. Hned se podíváme na tabulku, kde se podíváme pak i na výdělky, 4191 damage. První třída, high caliber, 113 000 kreditů hrubýho za 4200 damage, to jde docela 60 tisíc čistýho, protože jsem tam uh, celkově opravy a blablabla. Bla, bla. bla. 13 base expu, 4200 damage, samozřejmě to je super. V této bitvě jste mohli vidět ukázku deprese, ukázku pohyblivosti, celkově jak je to dělo dobrý, jak je spolehlivý. Um, jak je spolehlivý, to tady máme i na tom screenu, efektivity střelby 17, 15, 15, to si myslím, že super. Mám, 62 spotting damage, to nevím do čeho, ale to je úplně jedno. Druhá bitva bude na mapě Canyon, což je super mapa pro takovýto to, to typ stroje. Protože pokud si najedete na Mid a máte dohled a máte depresi a poškození za minutu, tak jste schopni tam neskutečně královat. Já jsem se tam hnedka rozjel, nicméně mě tady trošku zablokoval ten typ 61. No a teďka jsem se z nějakého důvodu rozhodl, jo, jasný, tam mělo to ručko a já jsem si do něj chtěl dělat ráno. Což se mi taky po, bohužel nepovedlo, protože se tu objevil najednou Prostě panter 2. Panter 2 mi dal ráno, já jsem mu za ránu, která byla takřka dvakrát tak velká Tady jsem zkoušel doměřovat wafly, bohužel, bohužel mi zajel Měl, měl já jsem rovnou střílet, neměl jsem tam šašit Se, se, snažením střílet hečka Ten panter má pokusně na stokové dílo, protože mi dává hrozně malinký rány Takže není problém, a tady ho zapálím uh, oh. Projevuje se tu modul damage, projevuje se, že když nemáte hasičák, je to super pro vás, protože pokud nepřátel nemá hasičák, ten oheň uh, většinou je, jako byste dali jednu nebo dvě další rány. Takže tady je nějakých 700 damage zdarma do Pantera 2. No a nyní tady budu dál operovat na tom medu, není vůbec žádný problém. Ručko mi ujelo, nicméně dotahuju kopulku S70, T95, -ky až kopulka E75, E75, kde tak je taky v pohodě trefit. A trefil jsem ho. Trek, trek, trek růčka, vel, velmi v pořádku, na auto aim hezky lightweight. A no a nyní si pokud jsem po to, si všimnu, že mám na zádech, až teďka, když do mě střelí, mohl bych taky trošku sledovat tu minimapu, že mám na zádech T5-4. A já si teda na ní rozjedu, protože ačkoliv mám mý HPček, tak si věřím, že ji v 1 v na souboj dám. Uh, Objíždím si ho, dávám mu ránu, dávám mu krásný high roll, 388. On mě teďka netrefuje a nyní mi už přijeli pomoc i spojenci, takže já si počkám, že do něj budu mít spolehlivou ránu do boku a ten typ 61 ho zabije. Wafle? Za jízdy není problém, s tím D jde trefovat za jízdy, pokud, ten, pokud např. ten nejsou vysloveni nějak hrozně moc daleko, ale jde to. Tady jsem viděl, že jsem nechám trefit, mě to bylo celku jedno, chtěl jsem se dostat za tu E75. -ku. Waffle do mě chtěla hečko, bohužel ho pokazila, no, bohužel pro něj, bohu dík pro mě, ale ono by to asi, no, teoreticky, kdyby mě probil, tak by se mohl umřít. Uh, by ho to hečko neprobil, takže já tady, bohužel jsem té T95 se střílel jednu ránu do boku, která cinkla, stálo mi to ještě jednu ránu. Dávám tady ještě jednu ránu do zadku té T95. A uh, poslední ránu si ten kill právě do tohoto těžkého stíhače tanků amerického. 4538 damage, první třída, high caliber spojené s nějaký ten sharpshooter. Opět 120 000 kreditů, 70 jsem, jsem nominálně vydělal. Těch boosterů se nelekejte, teďka je ve hře nějaká akce na to. 1335, základní XP, 2 killy o 2000 necelých 100 damage, víc než má 520 pode mnou, takže takhle to má vypadat, být na topu. Efektivita střelby 15, 15, 14, to já si myslím, že úplně super. Nebyl tam žádný spotting damage, ale spotnu jsem tři nepřátelé, takže, takže nějaké to své spotting dílo jsem si tam udělal, takže to je určitě pozitivní. No a nyní poslední bitva. Poslední bitva, nacházíme se na, jak se to jmenuje? Eee, nevím, jak se to jmenuje ta mapa. Každopádně jsme z té jižní báze a já si, já si najedu na mid, pochopitelně. Opět krásný matchmaking, opět pouze dvě devítky. Opravdu, pokud jste na topu, máte hodně osmiček, pár devítek, ty bitvy jsou nejlepší, protože ty desítky už vám, už proti ním nejste tak konkurenceschopní, jako právě vy proti těm nižším týrům. Ale pokud vám matchmaking přeje, jste v osmičkách, nemá to chybu. Rána do VKAčka, který vůbec netušilo, takže jsem zkoušel ráno do IS5. Trefil jsem měl, ale trefil jsem mi bohužel ten Space Armor, takže jsem ji nepenetroval. Mám, mám nabitý adrenalin, dávám si VKH, VK na pás. teďka jsem zkoušel dát ještě jednu ráno. Každopádně tady, budu střílet tu IS5. No a vždycky vyjedu a snažím se okamžitě zajet, abych neukazoval přirozeně moc ze svého tanku, protože to není dobrý, že vždycky. Bohužel na zádech už mám lightweight a dal mi ránu, já jsem o tu ráno vrátil a teďka se tady snažím schovat. Jednoduše, je, abych nebo v Crossfireu. VKAčko, další ráno do něj. Snažím se na farmeci co nejvíce damage, dokud to jde. Typ 59 tady nyní již pomohl Lightweightovi. Já jsem se nyní musel rozhodnout. Ještě jsem teda, myslím, dal jednu ránu tomu typovi, ale možná se pletu. Bo, pletu se. Tu ránu jsem zkoušel, bohužel jsem ji netrfil. Na zádech ještě M103, já už jsem teda tam chtěl si dolů, nicméně tady je furt damage, který můžu střílet, o který nechci přijít. Do boku rána M103 dává mi i detrek, takže pokud jí někdo dal damage, když byl v ode mě, tak to bude můj spotting. Lightweight se o mě zramoval, takže můj celkový damage output v tomto okamžiku byl do toho lightweighta, tak 470. No a nyní je tady E50. E50, která je plná a já jsem na půlce životu. Dá mi tady krásně zajíst ráno. On mi dá taky ráno. Tady mi chtěl asi zramovat, já jsem se mu vyhnul. Obratně. Dávám mu ránu a nic mě trefil mi ten, ten hodně nauhlovaný přední plát, který prostě vám těch 80 mm na přední plátu nikdo neouvrmečne. Pokud to opravdu dobře nauhlujete, není problém. On mě tady zapálil, trefil mi bok, kde jsou taky palivovky, takže na to si musíte dát pozor, proto tam mám taky. Uh, někdo by si třeba mohl říct, proč tam nemá ten ochranný kit, jako v provizích, ale dvě žrádla bendý, je jsou podle mě užitečnější. já se snažím to kompenzovat těma vylepšenýma modulama normálně ve vybavení. A to ještě za jízdy jsem si kill steal no, toho Indian Pantera. Takže. Uh, další velmi dobrý výsledek: to bude damageově nejpovedenější hra v těchto replayích. Není to nej, damageově nejpovedenější hra celkově, to si počkejte na replay trio. Uh, opět uh, první třída High kalibr spojené, opět nějakých 125 000 kreditů, 70 nominálka, opět booster za splněnou misi, 1311 Base Expu, 1 Kill, 4621 uh, poškození. Tak jo. Takže ještě rychle koukneme na uh, závěrečnou tabulku. Uh, efektivity střelby 18, 17, 15, měl jsem i 300 spotting damage, takže tak. Koukneme ještě na jeden naživo komentovaný replay. Uh, jdeme rovnou na něj. No. Tak, um, dáme si jeden naživo komentovaný replay. Uh, nemá teda aktivní prémiový účet, protože aktuálně úplně nepotřebuji. Každopádně budu muset zainvestovat, protože, protože nemít prémku je dost oprůst. Dělám to Castile, což je super mapu, ale hodila, hodila nám to desítky. Tento stroj je strašně, strašně dobrý proti devítkám desítkám, proti, uh, proti pardon, proti osmičkám devítkám. Proti desítkám už je to trošičku takový, no. Ale, mm, pojedu, pojedu pravděpodobně na mid. A, uh, Víte, na bus se dostanu úplně v pohodě. No to je pozdravím zpátky hráči, který mě zdravil. Uh, máme, máme dobrou chatu, máme tady mejťáka, což je určitě pozitivní. Pojedu na mid uh, a přes mých 302 metrů dlouhé by se měl být schopný naspotovat nějaké stroje. Vidíte, chování děla je úplně super. Otočím, pohnu korbou, mám rychle zamířeno. To je paráda. Už můžu střílet na přátelský Ještě vám tady ukážu na živu depresi. 10 stupňů. Takový vysavač. já, když jsem ten stroj poprvé hrál, měl jsem pocit, že to je 12. Je to v skutku 10. A ono, jak je to dělo dlouhý, tak to trošku zkresluje. budu tři goldy na vanu VKBčka, protože VKBčko má velmi dobrý pancíř. A nechci ho zbytečně odrážet. No a protože mají dvě metka na kopci a naše 140 je taky na kopci. Ale jakoby na tom kopci u Kastýlie. Dám tady jeden blind. Tak tady počkám a uvidím, jak se bitva vyvine dále. to tady na blinda, protože tam může být tu PTAčko, může tam být ten typ 61. Tamhle je E4, která pravděpodobně někam jede. Já se pro něj, já se pro něj nechci úplně jezdit, protože je opětným kempí, to je dobrý vědět. Když nám zemřel stroj na kopci, takže Mm, co teďka v téhle bitvě mám dělat? Já pojedu na kopec, místo té 140. Tak. A uvidíme, co tam budu 100 udělat. Blbý je, že ten nepřátelský tým je hrozně vykempený. A to není dobře, protože nevím přesně, kde jsou, nevím přesně, co si můžu dovolit, co si nemůžu dovolit. Tak. kdy mají Death Staru. Death Stará mě foukne na jedničku. Což je velmi příjemné. Death Stará jim svítí. Pošlují ráno. Váni vidíte, že je vážně naprosto no bezproblémový. Tady ten Petn. Uh, bohužel já jsem ho netrfil. Ale dojedu si pro něj. Dojedu si pro něj a i když má Petn větší poškození za minutu, protože Petn má alfu 350, to znamená o 40 víc a má stejný reload time, tak ale budu doufat, že si ho přeskill skill vohraju. Obehraju, obehraju, je to správné slovo. Tak. Pojedu. Sem. A ještě si pokusím nastřít nějaký damage do té dead Stary. A do toho Petna případně. Nabiju se Adrenalin. Uh, hned se kouknem jaký je real time s Adrenalinem. 5,5. Uh, půl 5, 5, 5 ,5 sekundy. Uh, s Alpha 310 s Adrenalinem. To je už vážně krásná hodnota. Naprobil jsem tu Staru. Já vím, že ona, mě, že ona mě na ránu nesmahne. Tak ještě, pokud tento stroj bude střílen do přední třetiny tohoto stroje. Koby, já vám to ukážu. A neukážu, protože bugy s, ka s kamerou. Tak, uh, tam můžete dostat munici, což je nepříjemné. No, Death Starra mi tady plásla za 13 let, a díky tomu, že jsem si držel plné, plné životy celou bitvu mi to vůbec nějak nevadí. Tu destaru nyní budu schopný si zabít. Chtěl jsem si ji treknout, ale... Aha, tak mi, tak mi nevyšel reload. Já jsem si myslel, že tady stará nabíjí déle. To je škoda, tady jsem si mohl ještě nafarmit nějaký damage. A to nevadí, uh, to nebyla úplně ukázková bitva, ale já si myslím, že ty replay, které jsem měl uložené, to trošku vykompenzovaly. Takže jo, takže toto by byl, a byl byl AMX první prototyp. Já doufám, že jsem vám tento stroj přiblížil a že jsem vás případně, že jsem vás případně přesvědčil, tento stroj zakoupit nebo ne. Pokud vám video líbilo, určitě ho můžete ohnotit lajkem, také můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, například velmi brzké recenze na nově příchozí tanky. Já jsem Xero, Ještě jednou moc děkuji za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.